Televize Lego TVF uvádí Důl v džungli Patekvilla. Elliot McNair, Smith Jones a další. 10,6 stupňů východní délky a 15 stupňů západní šířky. Tak to by bylo. Čau, ne? Zdár, kámo. A co děláš? Plánuju expedici do džungle Patekvilla. Je totiž ještě neprozkoumaná. Hele, co kdybych tam letěl s tebou? Mám přeci soukromé letadlo. Jo, super, to by bylo skvělé. Můžu se mrknout? Jo, jasně. O, to jsou mi ale složité souřadnice. Jak dlouho ti to trvalo? Asi 2 hoďky, ale víc ne. Tak jdem na to? OK. Krása. Ještě, že máš to soukromé letadlo. Hodně nám to ulehčilo. No jo, těší mě, že můžu pomoct. Však si to užijeme oba. Šířka, délka. Už tam budeme. Jo, to jsem rád. Krása. Tak, nafouknu si raft. Au! Sice mi nahnal strach, ale raft je na světě. To bude fotek. Hlavně s mým novým voděodolným foťákem. Tak už nemil a dej nás konečně na vodu. No jo, pořád. Tak a je to. Ale proud je to nějak silný. Tak není zrovna vhodná chvíle na focení. To je mi fuk. Blázne. Žiješ ještě? Jo. Co se mi to mrská v helmě? O, ryba v helmě, to mě připomíná. Nevíš, kde je moje helma? Jo, když jsme padali, tak jsem ji zachytil. Díky moc. Tady je. Počkej. Ryba? To je ale úlovek! Takhle už jsem se dlouho nezasmál. Jo, to já taky ne. Ale tohle vnití naši dosavadní situaci. Co to je? Já se bojím. Tak to radši budeme zdrhat. What's this? Nerad to říkám, potvůrko, ale bum! Tak jo. Tak, je opravdu po ní? No řekl bych, že jo, puškou do hlavy. Takže je ta potvora kaput? Tak si zaspíváme. To je ale kapitální úlovek. Blech. Rozhlídnu se po okolí. Heleme se, tam jsme skončili. Já tě vidím, Eliote.